Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 6: Prázdný obdelník, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Co budeme počítat? Budeme počítat příklady, které už jsou trochu delší. Nebudeme sčítat jenom dvě čísla, ale dokonce tři. Zkusíme to za pomocí autobusu a znázornění. Tak, v autobuse jedou čtyři, cestující jeden dva, tři, čtyři. A jeden cestující přistoupí. Takže ho přimaluju jako plné kolečko. Tak to máme tuhle část příkladu. Dveře se zavírají. Kolik cestujících jede v autobuse 4 a jedna rovná se 5. Takže v tomto autobuse jede 5. Nakreslím si znovu pět koleček. A přistoupí ještě jeden cestující a ještě jeden. Dveře se zavírají, autobus se rozjíždí a kolikých je nyní? 5 a 1 rovná se 6. Takže 4 a 1 rovná se 5 a 1 rovná se 6. Zkusíme to se znázorněním i v následujícím příkladu. 2 a Takže nikdo nepřistoupil. 2 a 0 rovná se 2. Autobus má pořád 2 pasažéry. Ale na další zastávce přistoupil 1. 2 a 1 rovná se 3. No, ta kolečka by se někomu mohla plést. Zkusíme to jenom s takovým mezivýsledkem. 3 a 1 rovná se 4. A já si to napíšu takhle nad. 4 a 2 rovná se 6. A nebo si nemusím psát vůbec nic a budu si to pamatovat a napíšu až výsledek. 2 a 1 rovná se 3 a 2 rovná se 5. Tak. Máte tři možnosti na výběr. Se znázorněním počítat, nebo s mezivýsledkem, a nebo pěkně z paměti a zapíšete až výsledek. Co si vyberete, to záleží na vás, Hlavně to vypočítejte dobře.